vrby, co sem jezdíme. Každý rok stříhám a vysazuju nové a nové vrby. Minulý rok jsme tady udělali kůhle cedulku pro návodné kolem domcí, dali jsme tady nůžky. Mělo to docela kladný odezvy, tak jsme to zkusili letos a půjčili jsme jim i stůl. Minulý rok nás nikdo nesklamal, tak vidíme jak letos. Vysílal mi kamarád, že se to začalo šířit po Facebooku. Tak snad sem nepřijdu nějaký hluváti prostě. A kdyby jo, tak co se stane? Chlapů, co se ženou kolejí vejců, těch asi už se nezbavíš do posledních dnů. A hvězdy žhavej v uhlíku ti nikdy nedaj spát, má dráha míří k tunelu a tunel ten má hlad. Už tolikrát se s maším fíry zkusil na to ptát, kdo nechal roky nejhezčí do vozů nakládat. Proč vlaky, co si každou noc pod oknem mladěj hlas, poliká díra kamera, tunel jménem čas. Jste všichni, tam se vejdete. Ještě do špičky někdo? Ne, Vladimír! Ty mě barvuješ. Ne, můžu si ho získat. Chvátáš. Tato, tři hodiny později. Ale já mám zavěr ruka. Nechci zapalovat. Plnou tváře, co? Červená. Už mohl říct pindík. Já myslel, že to je noha, ale je to pindík. Děcko nemysleli, že to je pindík. Doteď to bylo v pohodě. A co, jako třetí ruka? Jak vasy možou we'll be right back.
Dobrý. Jsou v autě. Jo. Volala se to. Nemáme tam mobil, někdo. Můžu zavřít? Slavnostní otevření, a tady toho je, pěkně do vejšky. No, ty tam toho nanosili, izolantů, možná by to nebylo tak hluboký. Jsou to pracanti. Tak, takhle trošku vymete. Stačí. Tak jo, sbohem budko. Zase za rok. Kurva, to byla píčovina. Ono se nezdálo, že tolik fouká. No, tak už to začíná vypadat, takže to průserem neskončí. Doufám. To udělej. No, že chceš skočit líp? Tak a teď skoč. Tak.
Žádný sedek na vší chatě. To jsme tady ještě nezažili asi. Budeme plnit krmítka. Nechceme je to mější. Tady to ošklivý velkokapacitní, díky tomu můžou ptáci a celý týden u nich tady nejsme. Teď ještě třetí, to plním pověšený.